Zdravím všechny. Dneska bych vám rád ukázal, co se tady povedlo, jak platanka adoptovala tady toho malého kozlíčka, co sem k nám teď jde. On je takovej slabší, jak se říká, nedomrlej. A ty ostatní ho nechtějí pustit ke žrádu, ty ostatní kozy. A on zjistil, že když přijde platanka ke krmení, no jo, hodnej. Když platanka přijde ke krmení, že jak je veliká, tak ty ostatní kozy z ní mají respekt. A de facto vlastně ten kozíček se schová pod břicho platanky a je tím vlastně chráněný před ostatníma kozama a může se dostat pěkně ke žrádlu. Jo. Podívejte, jak on je malinkatej, úplně zakrslej. Přitom jako žrádlo má, no, ale bohužel prostě asi ne tolik, jak by potřeboval. A mně se právě líbí na tom, jak ty zvířata si dokážou poradit. A jsou vlastně takový přizpůsobivý, jo. Tak tady vidí, že si počká chvilinku, až patanku přivedu ze stáje. A pak dostane nažrat, jo. Hele, teď se pokouší tam dostat. Uvidíme, co ty ostatní na něj. No jo, hele. Jo, takže jenom takový nějaký ty paběrky tady, co najde. No, vidíte, jak se tam prostě ty kozy prostě u toho žrádla nechci říct střídají, ale prostě ty nejsilnější nebo ty nejstarší jsou u žrádla jako první a ty ostatní odhánějí. Je to prostě běžná záležitost, není to nic tragického, jo, oni se s tím dokážou poradit, ale prostě ty nejmenší prostě jdou na řadu jako poslední, jo. Takže vidíte ten kozlíček s tou jeho vlastně sestřenicí. Ty jsou jakoby trošičku odstrkovaný, nicméně hlady určitě netrpějí, jo. A je právě hezký, že ta platanka je vlastně, dalo by se říct, adoptovala, i když nevědomky, samozřejmě to, nebudeme stejně nic nalhávat, to určitě ne, ale je to prostě hezký, no. Takže já teď dojdu pro platanku, abych vám to mohl všechno ukázat a sledujte, až ji přivedu, jak tady ten kozlíček s tou holkou, s tou sestřenkou jeho, se okamžitě budou cpát pod břicho platanky, aby mohli se dostat ke žrádlu, protože samozřejmě platanka přijde a okamžitě se vrhne k žrádlu, takže oni to využijou. Jo, ale zase tamhle trkačka, jo, prostě hold, mají to tyhle ty menší zvířátka trošičku horší, ale ono to ani není tak udáno tím, že by je prostě jako kůzlata odstrkovali, ale je to spíš dáno tím, že tyhle ty dva byly prostě od nich daný stranou a ačkoliv už jsou spolu, já nevím, asi dva měsíce, tak pořád jsou jakoby prostě ty poslední, no. Jo, to je vidět, hele, no, jsou také na straně, jo, a ty nejmenší prostě to mají těžší, no. Tak jo, tak já jdu pro platanku a uvidíme, jestli se moje slovo naplní. Tak, už jsme tady, já jdu otevřít. No, se nemůže dočkat. Tak, pojďte na to koukat. Hele. No jo, ten už jde k ní. Oni tam měli zeleninu, tak ona kouká po zbytkách. Tak, a už jde ke žrádlu. Teď je trošičku povyk. No a je to jasný, hele. Ty malý už jsou u ní. Ty malý už jsou u ní, protože ví, že upadne seno, schodí ho dolů, dostanou na žrát a nemusí se bát tolik těch ostatních kos, no, těch větších. Oni samozřejmě i takhle, no jasně, teď to bylo krásně vidět, že i takhle se snaží se tam prosadit, ale oni se za chvilku zase vrátí pod platanku a budou v její ochraně. Tak už tam jde, hele. Jo, takže tímhle způsobem, proto chci říct, jakoby, jak jsou ty kozy chytrý, jak si dokážou poradit. Takže podívejte, mají krmelec úplně plný. Takže hlady rozhodně netrpějí. Že jo, Růžo? No jo.
Růžena. No, už aby bylo jaro, už jsme, jak se říká, v očekávání, no, už to jaro klepe na dveře, únor je krátkej, březen bude co vydoup, a potom uvidíme, kolik těch kůzlat tady bude. Samozřejmě videa s kůzlatama budou, protože to je to hodně populární, je to krásný, ty kůzlata jsou nádherný, jo. Ale patanka se přesouvá a kůzlata jdou za ní, jo. Ale jaký tam mají prostor najednou, jo. Většina koz na druhé straně. A ty dva mrňousové pod jejich adoptivní mámou. Tak nevím, co bych vám k tomu ještě asi řekl. To tak nějak bude všechno. Takže doufám, že se vám video líbilo. Není to teda žádná hitparáda s tím videem, ale myslím si, že pro ty, který prostě nemají možnost chovat zvířata, tak je to pro ně docela zajímavá záležitost. Pro ty, který těch zvířat mají hodně, tak samozřejmě to není asi nic nového, jo. Proto říkám adopce ano, ale nevědomá je to prostě takový jenom. Jo, jinak možná jste slyšeli teď, jak prskají, jo, jakoby pšíkali, jo. Samozřejmě každý to seno obsahuje nějaký pily a leze jim to do nosu, takže proto to dělají. A jinak taky potom hodně kozy, jakoby, nevím jak to nazvat, si krkají nebo škytají, jo, prostě nějaký takovýhle zvuk. A to zase je kvůli tomu, že v žaludku se jim tvoří plyny a oni potřebují dostat z toho žaludku ven, jo. Taky, když koza spí, tak nikdy nespí to samé jako kráva, jo. Nespí, že by si lehla na bok, jo, a ležela, to ne. Musí jakoby vyloženě mít nohy schovaný pod sebou a hlavu vzhůru, jo, aby prostě ty plyny z toho těla mohly odcházet. Ono potom, kdyby to tak nebylo, tak ona by ta koza chcípla, jo. Takže to je i vidět, že i třeba ta kravka, jo, má prostě Islands na tom jednom vlastně boku, na tom jedné straně, jak hodně leží, tak to tam má prostě mokrý. Samozřejmě ta podstýlka vezme spoustu moče, ale ne úplně všechno, no. Když se vyprázdní a pak si do toho lehne, to je prostě, tak to prostě je, s tím se dá nic dělat, jo. Podstýlku má každý den novou, ale zabránit tomu nelze, jo. Jo, a tyhle dva mrňousové, ty tady prostě budou okolo té patanky se motat pořád, protože ví, že u nich mají ochranu a žerou se. No a tamhle ta kozenka, ta je taky docela starší už. A přesto má takový respekt z patanky, že se trošičku drží jakoby stranou, ale zase patanka taky, protože toho mají hodně, tak za chvilku se nažere a Adela taky, viď? Pojď Adelo, pojď ním, pojď si dát, pojď. Pojď tam za nima, nebuj se jich, no, šikulka, no jo. Pojď, půjdeme, pojď, ale. Pojď si dát, tak. No jo, nebuj se jich. Jo, to je taky očekávání, vidíte, jak už se jí kulatí bříško. No jo, taky tam budou, viď? A bude mít, bych typoval, tak trojčata. Protože teprv 3 měsíce je březí a už je takhle pěkně kulatá. Tak jo. Takže pro dnešek vše. Doufám, že se vám to fakt líbilo. Mějte se a ať se vám daří a budu se těšit u dalšího videa.